这种感觉完全是虚幻的。To je štverec. Já bych řekla, že to je nějaká kostka asi, co? Jo. Jo. Tak na čem ta kostka je? Tak, a co se stane, když se hra tu kostku pustí? Tak. Stavíme to? Jo! Jo. Spadla. A co se stane, když tu kostku obrátí? Spadne. Ne, vydržíte. Jo, ona ji teďka pustí, jo? Tak se kraj pustí. 3, 2, 1, teď. No, a to se spadla. A víte, jak se tomu říká? Levitace. Šikula. Tak, a teďka bude tvojím úkolem, aby si tu kostku kdekoliv na tom provázku zastavila. Dokážeš to? Věříš si? Jo. Věříš. Tak, Segra, dá kostku nahoru. Ty si přichystej hůlku. A až budeš chtít kostku zastavit, tak řekneš stůj. Ale aby si mohla zastavit, tak ji musíš rozjet. Tak řekneš, jeď. Kostko, jeď. A kostka... Tyjo, ty jsi to stihla dříveš. A stojí. Tak, a drží, a kostička drží. A až budeš chtít zase rozjet, tak řekneš, kostičko, jeď. Jo. Chce si ještě někdo... Ty máš fakt asi čarovnou moc, chce si to ještě někdo vyzkoušet? Tak kdo chce, tak běžte tam. Dej hůlku. Já si tady tu jednu nechám radši. Tak, Segra nachystá kostičku. A až ji budeš chtít rozjet, tak řekni kostičko je. Kostka, stůj! Jsi to malé urvala. To se úplně zakřičilo, to si to odkřídeš. Ještě jednou prosím ty, ale nekřič tak, jo? Ta kostka je sice stará, jo, ale zase jako opatrně, jo. Kostka je. Kostka, stůj. A stojí. Já se to. Kostka je. Jede. Chci si to ještě někdo vyzkoušet? Tak pojď. Ty brďo. Tak ještě jedna, poslední. Tak. Tak. Chceš, princezno? Super. Výborně. Jste tady sami kouzelníci. Tak, tak když jste takový kouzelníci, tak se podíváme, co tam máme dál. A máme tam třeba, co by se jim Segra mohli ukázat. Hele, já jsem si teďkom koupila takovou nádhernou knížku. Ale ta knížka mě strašně klame, protože si ze mě dělá pořád legraci. Dívejte, co se mi stalo. Co tam v té knížce chybí? Obrázky. Máš, já jsem ti sebrala tu hůlku, že? Počkej. Tady máš zpátky. No, chybí obrázky. Ta knížka byla plná takových krásných obrázků. Jeden klam, tady nějaký kouzelník. A tady má co? Králíka v klobouku, že? No, a Segra je teďka moc smutná, mi říkala. Tak tam zkusíme teďka vyčarovat ty obrázky, jo? Takže si namalujeme obrázky podle svých představ. Umíte namalovat domeček? A kreslíme domeček, jo? Nažáme takový čtverec, uděláme střechu. Že nám tam do toho kecáte pořád. Uděláme okno. A teď si uděláme tu střechu. Teď no. Ten komín. A pořádně se z něj oddýmí. Ano. Tak. A co nám v tom domečku chybí? Postel. No, z čeho se budeme dívat ven? Okna. No okna. Ano, okna. Tak nakreslíme okna. A jak půjdeme ven? Dveřma. Takže nakreslíme dveře. Co potřebujeme na otevření? Kliku. No, tak nakreslíte tu kliku. Taková. Dobře. Tak a já myslím, že stačí. Jo, tak vezmeme všichni ten domeček. Pořádně ho zmuchláme. Vezmeme do ruky a hodíme ho do té knížky. Výborně. Tam hodili? Tak, a teďka, víš co, počkej, Segra. Ještě, aby bylo pěkné počasí, tak musíme nakreslit třeba sluníčko. Tak to zvládneme, že? Takové kolečko, ty máš paprsky, tak. A uděláme moje oči, aby se smálo a úsměv. Máme očička, úsměv, zase to smuchláme. A hodíme to do té knížky. Tak,
A ještě něco zvládneme, ještě zvládneme třeba toho... Koho? Mně by se tam třeba líbil plot a strom a jablička a já bych... a zahrádka. A Sega, ano. Počkej, to je zase moc v ideálu. No, já bych nějaké zvířátko, třeba toho zajíce kouzelného, co? Toho králíka. Tak uděláme hlavičku, jedno ucho, druhé ucho, tělíčko, ručička, druhá ručička, třetí nožička, třetí ručička, třetí nožička, jedna nožička, druhá nožička, malocásek a malý nebo velký? A já bych malinkatý, uděláme očička, pusinku, čumáček a fousky, pořádně fousky, zase ho smuchláme, hodíme. Tak, a ještě na tu knížku foukneme, jo? A ještě jednou. Hele, to nestačí, musíte ještě víc. Super. Tak, ukaž se, kraj, jestli se nám tam něco objevilo. Ale to jsme nekreslili. Hele, tady ti vypadly zrovna. Jsme nekreslili. Nekreslili jste moc dobře, ale co nám k tomu chybí? To máme takovou omalovánku z toho, že? Vybarvení. A pomůžete nám je vybarvit ty obrázky? Tak, jaké máte na sobě barvičky? Ty máš všechny možné, tak vem nějakou barvičku, třeba tady tu fialovou, ty vem tady tu zelenou, ty si vem tady tu růžovou, já si vem oranžovou, každý si vezmete nějakou barvičku na sebe. Máte ji v ruce? Tak je tam hoďte do té knihy. Myslíte, že se nám to povedlo? Tak, ještě musíme nějaké zaříkávadlo. Čary, Mary, fuk. No počkej, to aby zase nezmizeli. No. Tak třeba, čary, Mary. Obrázky v knížce teď. Čary, Mary, obrázky v knížce teď. Co se to? Je to, a jsou aj vybarvené, že? Tak si pořádně zatleskáme. Taky si pořádně, jste úplně úžasní. Tak. Sega, zeptám, kolik máme času, protože aby nám neřekli, že to, že tam nepustíme dalšího. Počkejte, takhle. Znáte tady tu televizi? To je telefon. To je telefon, mi říkali, že je to televize. Ne. A tohle je tablet, že? Ne, to je knížka. Dobře, tak víš co, Sega. Děti, vy si teďka běžte na chvilku odpočinout, běžte se napít. Teďka tady bude ještě nějaké jiné představení a my se potom za váma vrátíme a buď ještě něco vyčarujeme, a jo, ještě něco vyčarujeme, jo? Tak za chvilinku zase, jo? Tak co, jak se vám líbilo vystoupení teďka, co bylo fun? Dobrý, budete taky jako vysiláci? Ne, a budete tanečníci? Jo. Chcete si s náma zatancovat? Tak my si to teďka prověříme, jo? Dáme si jednu taneční písničku a pak budeme pokračovat v tom kouzlení, jo? Jo, já jsem začala. Tak vidíte si kolem sebe hodně místa. Moc, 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 moc. A nikoho nebouchneme. Můžu jít mezi vás? Děláte mi tam prostor? Tak si Sega, utíkej, se tady posunu mikrofon. Tak. Máte opravdu hodně místa a nikoho nebouchnete. Výborně. Hudba je připravená? Tak jo. Počkejte, já to tam nedám. Pasito pa' la de María, un, dos, tres. Let's sing a song for the broken hearted. Shout it out loud.
broken hearted. Výborně. Tak co, je vám teplo? Ne. Vám není teplo, ale nám může teplo, tak to bude stačit, co? Jo. Tak. Ještě můžete? Máte dost síly? Ukažte svaly. Tyjo, to jsou siláci. Ha, děti, ale já teď nebudu potřebovat takové svaly, ale já budu potřebovat tady tohle. Co to je? Hlava. Je to hlava. A co je v hlavě? Mozek. A máte chytrý mozek? A umí tady někdo z vás poznat číslici od 1 do 15? Opravdu? Tak jo, a můžu si na vás něco vyzkoušet? Tak já bych je vyzkoušela. Co je to za číslo? 3, 14, 2, 12, 7, 9, 13, 8, 9, 9, 2. No umí se, já myslím, že stačí. Umí, takže to na vás můžu vyzkoušet. Tak jo, tak já si teď vyberu jednoho. No, vy se mi tady hlásíte všichni. Ale já fakt musím teď jenom jednoho. Ty chceš? Tak se kdy nějaká musí vyber, tak princezna už byla. Jo. Vem si to, klidně si to vem, dělej si s tím, co chceš. Ty teď musíš myslet na jedno číslo od jedničky do 15. Já tady mám 5 karet, vidíš je? Na každé té kartě jsou čísla. Poznáš ty čísla, že jo? Dobře. To tak... Takové speciální, že to to nepočítej, ano? Na to nemyslíš. Musíš myslet jenom na od jedničky do 15, ano? Dobře, děkuju ti. Myslíš, že musíš takhle? No myslíš? Ty tak neděláš. Měj takhle. No, hodně, udělej to. A ten zvuk? Jo, dobrý. Myslíš, jo? Na jedno číslo? Dobře. Já to teďko takhle promíchám. Aby zvěřila, že nekytám. Tak. Je to tvoje číslo na téhle kartě? Ano, je. Segra, děkuju. Je to číslo na tvojí kartě? Tady? Tady? Tady to je? Je to číslo 15? Ano. Opravdu? Ano. Tera, ty jsi úžasná. Ale teď to udělám úplně jinak. Kdo se hlásil ještě jednou? Potřebuju dva. Dva. Pojď a vyber si někoho. Dobře. Tak, teď mu pošeptej číslo, ale tak, ať mi to neslyšíme, tak běž dál. Pošeptej mu to číslo, které ty si myslíš, aby věděl, že my fakt nekecáme. Znovu předávám pět kartiček, jo? Víš to jeho číslo? Dobře. Segra, promíchej mi to pořádně. A vidí opravdu, že to je kouzlo. Chcete si to promíchat sami? No, prostě promíchat. Myslíš urputně na to svoje číslo? To je hodně. Tak jo, je to tvoje číslo na téhle kartě? Je tady na téhle kartě? Na téhle kartě? Na téhle kartě? Na téhle kartě?
Bude to číslo 7? Opravdu je to pravda? Je to číslo 7? Jo jo, zatleskáme pořádně. A ty babuce, co jsi mi dělal s kolem? Ještě někdo si to chce vyzkoušet? Chci to ještě někdo vyzkoušet? Maminko, děťátko vám řekne číslo, které si myslí, vy to budete vědět, jenom vy, ano, od jedničky do 15. A já budu ukazovat karty. A jestli jestli to číslo bude na této kartě, tak řekne ano, jestli nebude, tak ne. Ano? Tak, je toto číslo na této kartě? Je toto číslo na této kartě? Na této kartě? Na této kartě? Na této kartě? Ano? Je to číslo 1? Je to jednička? No ty jsi šikulá. Jednička. Malinko, fakt to byla jednička. Tak. Hele. Můžu to schovat? Můžu. A já bych teď potřebovala pomoc, protože já jsem dneska měla narozeniny. Nebo pořád mám. A já jsem dostala k narozeninám šátek, který jsem si strašně přála, ale nemá stejnou barvu. To je moje oblíbená barva. Víte, jaká je moje oblíbená barva? No právě takový šátek jsem dostala. Segra, vrať mi to. Já bych ho potřebovala obarvit. Kdo by mi s tím pomohl? Já jsem si ho chtěla nechat. Mně se ten šátek líbí, ale já ho chci jinak barevný. Děkuji. Tak kdo mi ho pomůže nabarvit na zelenou? Kolik zájemců. Já myslím, že to zvládnou všichni, ne? Já myslím, že to zvládnete všichni. Máte čarovný prst? Tak ukažte mi čarovný prstík. Vzniknu nahoru čarovný prstík. Výborně. Vidíte, že ten šátek je červený? Jo. Je průhledný, že jo? No, vy jste druhý, jo? No, jasné, podívejte se. No, omakej si ho, prosím, ten šátek si neboj se. Podívej se, že tam není ještě žádný jiný šáteček schovaný, že to je opravdu jenom jeden. Je to jenom jeden šátek. Je to jenom jeden šátek, co? Je tady důkladná kontrola normálně. Že bys nám ho zase nerozpletla, jo? Tak, všichni si umyjeme ruce, výborně. Segra, budeš ho mít špinavý, aj. Tak dobrý, už mi ho kluci dejte. Tak, pořád je před vašima očima, abyste viděli, že jako s ním nic nedělám, na segra. Ano, mám takový kouzelný pití. Je to kouzelný pití. Segra. Prosím. Je to kouzelný pitlík? Taky ne. Tak ten? Ha. Konečně. Děkuju. Protože jsi mi ho darovala. Protože tím vidím, protože ty jsi ho chtěla. Ale jak to zelený, víš? Takže děti, pomůžete mi teďkom obarvit ten šátek na zelenou, prosím. Můžu si jednoho z vás vybrat. Takže to třeba ty. Vidíš, že v tom pitlíku vůbec nic není, ano? Není v tom nic. Vidíte to? Vůbec nic v tom není, ano? Nic tam není, že? A ty mi teďkom, prosím tě, dáš ten červený šátek, protože mě to nefunguje, když já si to udělám sama, já potřebuji nějakou pomoc. Ty mi ten šátek červený dáš tady, do toho pitlíku. A vyčaruješ mi zelený, prosím. Co to zvládneš? Tak, jo. Podívej se, že tam opravdu je. Je tam? Segra, že to ukážu ostatním dětem. Vidíte? Je tam ten červený šátek. Vidíte ho? Všichni? Je tam ten červený šátek. No. Segra, nepotřebovala bych kozelnou hůlku. Chcete kozelnou hůlku? Jo! A toho je Romina Jagra. Jo! Segra, nemáš tam prosím ti nějakou větší? Ne. Větší?
Hele, děti, viděli jste někdy větší holku? Ale já potřebuji úplně, aby se ten čátek opravdu změnil na zelenou barvu, protože strašně moc jí dopředu. Segra, tohle je obrovská hůlka. Jsi řekla větší. Ale ne tak velkou. Super! Myslíš, že to uneseš tu hůlku? Tak jo, tak... Segra, ale musíš, ona mi slíbila, že mi vyčaruje ten zelený šátek. Myslíš, že ti to převáží? Dáme menší, dáme to dělat. Jo, tak dáme malinko. Dobře. Takže se graví ještě jednu holku. Ta je těžká, že? Ta holka, ta velká. To je nejlepší. Tak ne. Prosím. Tak. Ale já chci opravdu ten zelený šátek, ano? Slibuješ mi to? Opravdu to uděláš? Můžu ti věřit? Dobře. Tak, máš nějaké zaříkavedlo? Ty žádné zaříkavedlo neznáš? Ty stavíme nějaké zaříkavedlo? Abrakadabra, ať se obreví ten. Já nevím. Znáš nějaké kouzelné zaříkavedlo? Co jsi říkala? No to je úplně úžasné. Abrakadabraka, ať je vevnitř zelený šátek. A úplně nahlas, jo? A všichni prstíček, pozorný prstíček. Míříme na to. Tak. Abrakadabra, ať je tam zelený šáteček. Tak, poklepej tu ještě. To je ještě horší! Vem si to do ruky schválně. Vem si to! Já jsem zelený! Co jsi s tím udělala? Vrať to zpátky, já chci radši zpátky ten červený. Vrát mi to zpátky. Já se radši spokojím s tím, co jsem už od tebe dostala. No, já myslím, že radši se jde dobrý. A ty děti byly tak šikovné, tak já bych měla nějakou odměnu. Chcete si vyčarovat odměnu? Tak to necháme. A vyčarujeme si odměnu, ano. Jinak to by strašně moc děkuju, děkuju. Tak. Kdo s náma kouzlil, tady s náma celou dobu byl, tak pojďte si vyčarovat nějakou odměru. Všichni zdrohli, že? Všichni utekli, pojď za náma, pojď. Tak budete kouzlit jenom vy? Jo. Tak jo, co jim se gra vyčarujeme? Ty máte chuť na něco sladkého? Jablíčko, to si nevyčarujem, tyjo, to je moc těžký. Ale děti, abych si dala bombóne. Dali byste si taky bombóne? Jo, vyčarujeme si bombónky, jo? A víte, z čeho se ty bombónky skládají? Z čeho jsou bombóny? Cukr. Co ještě? Želatina, co ještě? Aby byly barevné, tak tam musí být co? Barva, ještě vás něco napadá? Ovoce. A aby všichni potom nepatlali, když si vezmu jeden bonbon, co to musí být udělané? Tak je zába. Zabale. Takže potřebujeme co? Obal nějaký, obal. Že? Tak a v čem ty bonbony budeme vařit? Hrnci? Segra, máme tam nějaký hrnec? Tady tenhle. Může být děti? Jo. Nemám největší svaly. Jo, může být. Nemám největší svaly, pojď. Tak,
potřebujeme. Ten cukr, že? Segra, máme Počkej, nejdřív nějaký cukr, aby byly sladké. Segra, máš nějaký cukr? Je, v kouzelné kapsičce. Já mám jenom cukr, který používám do čaje. Může být? Vidíš, může být takový cukr? A nevadí, že je třtinový? Tak, pomůžete mi to rozbalit? Tak, vemte si každý nějak, vemte si ty cukry. Tak, ještě tam máš nějaká segra, ještě nějaký? Všichni osladím čaj. A tak jeden si dej, zbytek nám dej, my chceme totiž hodně bombonku. Tak, vemte si cukry. Tak. Ale už nemám. Už tady všechny cukry vzali. Tak, je otevřete a všechny ty cukry vysypejte tady do misky. Jo, a ještě nám přinesli další cukr tady. No teda, oni jsou hodně bonbon. Tak, jo, to máte cukru. Vy jste nám aj tady siláka ocukrovali. On byl taky sladký. Tak. A zkusíme, jestli to je cukru. A aby ty bonbony byly barevné, tak potřebujeme co? Barvu. My na to máme takovou speciální barvičku, speciální věci. Takže já to našeho zkusí. Aby tam takovéhle barevné pozor. Co to je? Co to je? Balonky. Balonky jsou kulaté. No, o těch se ještě když dozvíte zítra, jestli přijde. A máme tady fialovou. Jakou tu máme tady? A ještě tady to mno. A tady toto bude si hněda. Tak, dáme tam větší část. Tak. Vezmeme prstíček a tak je tady zamícháme ty šišaly. Zamícháme to s tím cukrem, pozor, jak to z toho nevypadne. Vy tam nějaké máme, se to zamíchám tím. Tak, je hodně dobrý, stačí. Tak, a teď potřebujeme ten obalový materiál, to jsou ty vaše z toho cukru. Tak to tam zatrhejte, tak, ještě nějaký obal máme? Nemáš? Tak, ještě nějaký obal? Tak, výborně. Tak, segra, udělej plotinku. Tak, pokládám, jo, je tam všechno. Pozor, teď komu to bude pálit asi trošku. Začne vařit. A co potřebujeme teďka, aby nám ty bonbony z toho hrnce neutekly? Po? Ano, pokličku. Tak, mám tady takovouhle, tak ji vezmeme a my nasadíme ji takhle na to. Tak, pomůžete nám teď vyčarovat ty naše krásné sladké bombóny. Budeme čarovat? Tak, teď potřebujeme trošku místo. Aby jsme položili hned. Ještě tam položit, dáme ho tam do toho. Vyčarovat Dělejte. Tak, a znáte nějaký bláznivý tanec? Tak, a teď to máme tak pokrováně, dokud nespadneme u nás, jo? Jo? Takže 3, 2, 1, teď! Stačí? Nemotá se vám hlava? Dobrý, tak pokračujeme. Dobrý, můžete ještě? Tak já poslední. Podíváme se, jestli tam jsou nějaké bombony. Koukat, segra. To nepálí. To nepálí. Jsou tam ty bombony. Já nevím. Super. Jsou tam bombony. Tak to jsou vaše vyčarované bombony. Tak si každý vemte. Klidně můžete dva, bo vás tady je málo. Thank you.
spunek. Tak, kdo nemá ještě bombonek, tak si přijďte. A jinak my se takhle s váma loučíme a pokračuje další program. Tak ahoj!